a neviděli jste, co pikuje soupeř, všechno to bylo blé. Já jsem dojel, takže jste OK. Takže se podíváme na čtvrtfinále. Viděl jsem, že Kaldý bude těžký soupeř, začal jsem se svým Ben Broad deckem. Všechny decky, který jsem hrál, máte pod streamem, nově přidaný. Že Kaldý vzal prvního druida, tak jsem si nechal Redemption, protože prakticky každý můj two drop je dobrý na Redemption, bohužel jsem dostal do ruky druhý Redemption. Nehraju Secret Keepery, tudíž potřebuju Secret, ten mám buď Avenge nebo Redemption ideálně. Tohle henda nevypadá moc dobře, takže jsem prostě hodil Redemption. Nevím, jak moc je na vás hra. Ten postor. Takže Kaldý se dlouho rozmýšlel, než zahrál. Myslím, že vím, co zahrál, ale nebudem přebíjat. Hero Power, okay. Když jsem tím chtěl zbavit nejlépe Noble Sacrificeu, což se mu nepovedlo, protože ten neměl Noble Sacrifice. Mně přišel Master, původně jsem chtěl kojenou Shredder, ale tak... musel jsem zahrál Master, nemůžete proti druidovi ztratit tempo, když mám blbý Redemption na jedna jedničku. Samozřejmě není ideální. Když jsem čekal, co zahraje on. Zahrál Shade, což pro mě nebylo tak špatný. Shade je jedna z těch lepších karet, co může super zahrát. Určitě jsem tady nechtěl hrát druhý Master, protože swipe by byl moc brutální proti mně. Takže jsem se rozhodl zahrát svůj Cockhammer a radit svoji zbraň, zatantovat jednoho vojáka. On měl bohužel Innervate do Emperora, co nemýlím. To bylo dost nepříjemný, obzvlášť s mojí herdou, kde zrovna nemůžu nějak čistě vyklidovat Emperora. Takže tady to bylo trošku těžké rozhodnutí, ale řekl jsem si, že když dostane dva tiky, tak jsem v prdeli, takže jsem se ho rozhodl vytradovat s Consecrationem, když jsem nemohl zahrát svýho Shreddera. Když zahrál Shreddera, tak mě swipe úplně znásilní, takže jsem se rozhodl proti tomu. Myslím, že Kaldý byl celkem přesvědčený, že mám Avenge, proto netradoval nic zatím. Kdyby viděl, že to je Redemption, tak by asi za Shade ukázal už dávno. Teď jak hodí vrát za jedničku, tak bohužel už bude vědět, o co byl. Původně chtěl asi zahrát Keepera na Avengeho taunt vojáka, pak zjistil, že to není Avenge, takže... Innervate doktora Booma. Innervate Emperor do Innervate Dr. Boom, takže jsem jak si říkal, tohle hru asi nevyhraju. Můžu zkusit, potřeboval jsem zabít Booboty, protože Savage Rod by mě úplně znásilnil, bohužel Boobot mi zabil oba vojáky. Aspoň to dělal můj druhý Redemption, o něco lepší. Zdravec, nejlepší přehrávač, díky. Zdravím Gordone. Takže jsem přišel si, já jsem si, už mám přesně dobu věšel, že jsem si stížil já si, jak jsem včera hrál, co jsem hrál do jedné ráno. Šíleně mě bolela hlava, takže jsem se stížil já z hry. Nechte rychle přenastavit zpátky. Já z hry, já z obrazovky. Tady už jsem věděl, že prohráli. Tolkem o toho Emperora jsem si byl dost přesvědčený, že tuhle hru nevyhraju. Ale snažil jsem se to dohrát. Ok, takže druhou hru vzal jsem svýho Mechmage, což je proti druidovi dobrý deck. Okay, to máme resetlí, což je fajn. Tady to mám ještě nějaký blbý. Je to resetnuté, ty vole. Já si jsem udělal Sea Demo, zase mi nevadí, že mi to tak svítí. Brambos tam píše něco v chatu, to je z večera samozřejmě ten chat. Jo, vlastně ho nevidíte, protože to překrýváme, jak to mám víte. Což je docela fajn. Takže jsem samozřejmě zahrál okamžitě Mech Warpera s Kokornou, potřeboval jsem co nejčí tempo. Tohle mě mrzelo, protože jsem nemohl zahrát oba mechy, ale držel jsem si tempo, což bylo to hlavní, ale nemohl dát ramp. Byl dost důležitý, tady se samozřejmě rozhodnu zahrát Snowchakra místo Anoyotrona. Můj plán byl zachovat jedno z mých mechů,
do Goblina Blast Mage, který, což je hrozná power karta proti druidovi. Godmaster byl asi nejlepší cedbet, který jsem mohl dostat. Hodně jsem se bál swipe, že kdyby měl swipe, tak mi swipene Snowchagra a zabije mi Anoeltrona, zbyde mi jenom ten Cockmaster a pak nemůžu zahrát Blast Mage, ale naštěstí swipe neměl, měl jenom Keeper. Takže Blast Mage byl výborný tady. Hity bohužel ne tak, jak jsem si je představoval. Já jsem se rozhodl zachovat opět co nejvíc damage na boardu a opět se okryt swipe, ale předpokládal jsem, že swipe nemá, jinak by ho použil minulý kolo. Hlavní eventualita byl top deck swipe, což naštěstí nepřišlo. Přišel ovšem Innervate as Emperor, což nebylo tak strašný, Innervate boom by mě určitě podělal víc. Děl jsem, že mi docházejí hrozby, no a MechWarper nebyl ideální top deck. Přemýšlel jsem mít face a nebo tradeovat Emperora, rozhodl jsem se pro trade Emperora, protože stejně ta 2-1 toho moc nedokáže. Reverse Switch se mi líbil a tady zahraju MechWarpera, čistě co největší board present potřebu. Je hodně nízko, takže jakýkoliv Fireball by mi pravděpodobně vyhrál hru tímhle play. Always pre-recorded turnaj, I'm not even watching stream, just following you emote, ok, díky mole. Mě hodně potěšil. Zdravím ownera. Kaldy se rozhodl healnout, což pro mě bylo dost nepříjemný. Ale furt jsem měl na boardu 7-9-11 damage, tohle samozřejmě není top deck, co bych chtěl, ale věděl jsem, že ten damage můžu zvýšit až na 14, jestli pošlu všechno face. Počítal jsem taky, kolik je combo s Innervatem, on ani nepotřeboval Innervate kvůli Emperorovi. Jsem se rozhodl reverse switchnout, což mi dalo 2 extra damage a poslal jsem všechno face. Tím pádem Frostbolt druhý byl taky lethal, stejně jako Fireball. Čemu šance, že on mi tady clean board nebyla tak velká. Kombo bylo 29 damage. S Innervatem, po případě se zlevněním Emperora. Již druhou smíru jsme vyhráli a vyrovnali jsme skóre na 1-1. Turnaj byl best of 5, tudíž jsou třeba 3 vítězství. Last hero standing, tudíž mage nám zůstává. Problém s ním, že když prohráte první meč, tak pak counterujete jeho pick, ale on pak zase counteruje váš, vy zase jeho a pak nakonec on váš, tudíž do první výhodu hrou dostanete docela výhodu. Když on se proti McMage rozhodl picknout freeze mage, pokud se nemýlím, ano. Tak jsem si, co to může být za mage, protože McMage si většinou proti tempo mageovi docela daří. Tušil jsem, že Kaldi asi nebude hrát McMage. To jsem si radši nechal Frostbolt, je to něco, co clearuje prakticky všechno. Fireball top deck nebyl ideální. Byl jsem hodně unavený, tohle byla hra, kde jsem udělal dost mizerný misplay. To už uvidíme za chvíli. Pasák o 10 let, ok, díky, mole. Určitě nafetovaný zase, že jo. Chorka byl výborný top deck, když jsme neměli Shredra v ruce. Hodně jsem doufal, že tady nebude mít Frostbolt, protože moje jednotky byly dost pomalej start pro mě to bylo. Se rozhodne pro velký anti-tempo play. Anti-tempo play pro mě, že jo? Což ve skutečnosti mi za stolik nevadilo, byl to Doomsayer, protože jsem stejně neměl žádný follow-up, takže tradovat to Frostboltem pro mě nebylo tak jo, aha, já jsem to bude to Shredra. Feels fucking bad, man, no. Musel jsem se v něj zabít Doomsayer a nemohl jsem dovolit, aby mi klidnul board a hodil si tam, co chtěl. Takže jsem musel udělat tenhle trade. Což mi zas tak nevadilo, protože když mi zabije MechWarpera, to můžu zahrát Shredra nebo Blast Mage příští kolo. Akolita byl podstatně nepříjemnější, potom co jsem použil Frostbolt, takže jsem věděl, že musím dát 2 karty z něj. Vyšel jsem, jak to tady zahrát. Jestli Spider Tank Pink, nebo Blast Mage, trade MechWarpera. Rozhodl jsem se pro Blast Mage, trade MechWarpera, čistě protože Blast Mage
představuje co nejvíc damage na boardu. Nejdřív jsem tradenul, abych mu nedal rovnou 3 karty, ale jenom 2. Tak to bylo dost nepříjemný. Si vezmu svoji košilku. Takový teplo tady není. Mechwar pro scientist. Hodně nepříjemný. Když tady je to celkem očividný, chci mít na board co nejvíc tempa, takže 2 miniony. Přemýšlel jsem, co může zahrát, takže jsem se rozhodl zahrát Anoetrona, protože on pořád měl coin, pokud se nemýli. Vidíš, mohl coinout třeba Blizzard. Kdyby coinul Blizzard, tak mi může tradenout Blast Mage, Scientist, což by nebylo ideální. On se rozhodl rozboltnout Shredra a připravit si Flame Strike z mýho pohledu. Prosnova byla hodně nepříjemná, obzvlášť Pyro taky nebyl nejlepší drop, protože teď když zahraju spell, tak dám jeden damage všem, tím pádem zbavím se Anoetronova shieldu a udělám mu 1000x lepší Blizzard. Takže jsem cítil, že tahle hra se mi sype pod rukama. Nechtěl jsem přidávat nic víc na board, takže jsem jenom pingnul. To bylo všechno. 2 fireboly byly pro mě dobrá zpráva, to určitě. Mrzí mě smrn E pro 4. pád. Moliv, vzpamatuj se, prosím tě. Takže Blizzard přišel. To mi to klidnul celý board. Rozhodl se tradenout Anodrona, což mu přišlo trošku zvláštní. Tinker Town Technician byl dobrý top deck, stealth. Přemýšlel jsem, jestli hodit stealth nebo ne. Rozhodl jsem se, že si time revivenu Blast Mage, protože potřebuji nějaký extra damage. Nevím teďka v retrospektivě, jestli to bylo dobrý rozhodnutí. Já nepotřeboval jsem, aby mi přežil Anoetron, že jsem měl v ruce ještě Spider Tank. Kdo natáhl víc karet, když přijde právě ten misplay. V té chvíli jsem čekal, že vlastně čas mi dochází silně. Má na bordu Scientist, s ní dostane Secret. Když má Alexstrasu, tak prakticky prohraju, když jsem se rozhodl, že ho tohle kolo popnu. To mi nedošlo, předtím než jsem si řekl, že ho popnu. Byla taková zpráva, že on to nemusí být Ice Block, ale Ice Bariéra. A byla to Ice Bariéra, ups. Takže tohle silně nevyšlo. Teď jsem si říkal, aha, tak teď jsem to asi posral už úplně. No, takže teď už mi bylo jasný, že to nejspíš prohraju, no. Měli další secret. Jo, měl v ruce všechny 3 secrety, no. Což kdybych věděl, tak bych to takhle nezahrál, protože jinak by určitě nezahrál 2 secrety se scientistem na boardu, že jo. Teď jsem se rozhodl teda vyklírovat board. Pět s jednotkou, která přežije případný flame strike, donutil ještě pingno. Přešel jsem, jestli potřebuju zautočit minionem nebo ne. Když jsem si to tak spočítal, tak jsem zjistil, že mám jenom 2 přímý damage, a to je Frostbolt a druhý Blast Mage. Druhý Frostbolt a druhý Blast Mage, takže jsem si spočítal, že mu musím popnout i druhou bariéru. Zvlášť jsem věděl, že má v ruce druhý Ice Block. A v tuhle chvíli jsem věděl, že je nejspíš konec. Takže tahle hra by silně nevyšla, celkem jsem jí dost pojebal. Myslím, s tím tomu, co vidím teďka, jako co má v ruce a tak dále, tak myslím, že bych stejně prohrál, i kdybych neudělal ten misplay s tím popem. Takže nakonec by to asi nic neovlivnilo v průběhu tohohle turnaje, ale určitě to je něco, co už bych neměl zopakovat. I když jsem byl unavený jak prase. Metu s Drangebískou, Forsem Šmarkera, OK, Brombasy, tak už vidím, že se zase nedíváš na můj stream jako vždycky, ale na to už jsme si zvykli. Trochu jsem nepochopil tenhle play. Myslím, že i Kaldy byl trošku unavený, protože se rozhodl by Iceland snout Tinkertowna, který ho pak zabije Flamestrike.
Asi to bylo irrelevantně, jestli měl Islands na face nebo ne, myslím, že prostě chtěl ten extra fireball. I když myslím, že ho nepotřeboval, vzhledem tomu, že věděl, co mi zbývá v ruce. Já už nemám fireball, tudíž Antony Das 100% přežije příští kolo. Teda, že bych měl levnýho mecha s frostboltem a blast magem. Kaldy se disconnectnul, řekl jsem si, že z toho nebudu dělat žádnou vědu, takže jsem jenom čekal, než se vrátí. To přeskočíme, bylo asi 20 vteřinových čekání. Tak a tady jsem přemýšlel teda, co piknout. Byl to freeze me, tohle je moje na výběr, jako Rouga jsem určitě rád nechtěl, Huntera jsem taky moc rád nechtěl. Byl to freeze me, já měl duplikate, že jsem mohl vzít teoreticky patrona, ale rozhodl jsem se nakonec vzít jasný counter, což je druid. Kaldy vedl 2-1, takže mu stačilo vyhrát jednu ze dvou her. Což byl ten problém tím, že jsem prohrál první hru, tak mě prostě... On counterpicknul mě, já counterpickl jeho, on mě. Teďka já zase jeho, takže jsem doufal, že tohle vyhraju, ale viděl jsem, že pátou hru zase on si pikne to, co je lepší proti druidovi. Dostal jsem hodně, hodně dobrou handu. Trošku jsem si propočítal, jak to chci zahrát, rozhodl jsem se coinout Damnasu se Spyranta. Čistě proto, aby nemohl třeba developnout Scientistu, jestli to bude chtít frostboltnout. Že pak jsem měl stejně Wildgrowth, pokračování, kdyby to frostboltnul. Rozhodl se zahrát Talnose. Což pro mě byla úžasná zpráva. Tady možná dost z vás by to tradeovalo, já se rozhodl jít face, protože mu to dá extra draw. Ten jeden damage do mýho faceu je irrelevantní a ten spell power taky. A já jsem chtěl silně, aby Espiran přežil a mohl jsem dát Rate of Dokulova nebo Innervatenout Lore. Jakož zahrál Arcane Intellect, tak tohle byl pro mě jasný lore. A tentokrát už samozřejmě Talno se tradenul, protože spell power už tentokrát má efekt na Frostbolt, třeba na lore. Takže teď už ten trade dával větší smysl. Okej, Brambasy, výborně. Bylo by fajn, kdyby se Brambas dělal aspoň na jeden z mých screenů. Tu si snížím ještě brightness. Doomsayer, nemohl jsem mu dovolit, aby šel ten Doomsayer off, takže bylo jasný, že ho zabiju. Otázka byla jak, swipe byl tady nejlepší. Bylo to na perfektní manu, lepší než Force of Nature, která samozřejmě jako kobo představuje víc damage. Přišel Scientist a Secret. Přišel jsem, že to bude spíš Iceblock, ale nebyl jsem si jistý. Měl jsem na výběr Booma nebo Emperora, rozhodl jsem se pro Booma. Tím, že Emperora zas až tolik nepotřebuju. A taky jsem se rozhodl nejdřív popnout Ice Barrieru a pak tradenout Scientistu, protože Iceblock je mnohem, mnohem nepříjemnější pro druida než Ice Barriera, tudíž tím jsem získal šanci, že z toho Scientist si dostane druhou Ice Barrieru. Tradenout jsem ho musel kvůli Blizzardu a Flamestrike, nebo jsem dovolit, aby ten Scientist dal dva damage Boomovi třeba, usnadnil mu clear. Z téhle pozice už jsem čekal, že to vyhraju. Jeho vlastně jediná šance bylo přežít do Alexstrasy a mít v ruce přesný burst. Mě. Takže jsem se rozhodl pro riskantnější play, což bylo zahrát druhýho top decklýho Lorda pro draw, protože kdy měl tu Alexstrasu s přesným burstem, tak už bych neměl žádný heal. Ale udělal jsem to, protože jsem neměl combo a měl jsem v ruce Emperora. Když to combo jsem fakt chtěl a chtěl jsem ho finishnout co nejdřív, protože freeze mage samozřejmě tím může freezovat board do Alleluja. Blizzard mi nevadil, bumboti pušnou nějaký damage, můžu zahrát Emperora, který je pak chráněný proti Flamestrikeu, protože když hodí Flamestrike, tak Emperor přežije další kolo a už jsem dostal do ruky kombo. Tuhle chvíli jsem chtěl dávat Hero Power každý kolo pro ten jeden extra armor, když už jsem neměl v deku žádný heal.
Ten dělal poprvé... Ten dělal na poprvé Heroic. Myslím si, že Heroic Adventure. Takže on zahraje Flame Strike Essence, abych ho nemohl popnout kombem, což mu vyšlo, protože kdyby ho popnout kombem nemůžu. Teď jsem přemýšlel, co zahrát, rozhodl jsem se zahrát Sylvanu. Myslím, no jsem zahrál druhý dokola, zahrál jsem Sylvanu. Že kdyby dal tady něco jako Fireball plus Doomsayer plus Fireball na Sylvanu, tak stejně ho popnu příští kol. Druid of the Clovy jsem si chtěl nechat v ruce jako přímý damage, druhý Flame Strike jsem byl OK s tím, takže tohle kolo přišlo pop. Přišel pop. Já vždy Druid of the Claw plus combo, že jo? Tam jsem počítal, jak nízko můžu dostat. Viděl jsem, že nechci dávat víc než charge combo, že víc podházet nechci. Chci nechat každý přímý damage. Tady jsem to tady rychle propočítal, zjistil jsem, že ho můžu popnout nejmíň na dvou. Tady jsem ho popnul nejmíň na dvou. Hero power pro další extra armor. Tam by teď nutně potřeboval druhý ice block. Měl Alexstrasu, tak by to bylo hodně nepříjemný, že bych ho nemohl popnout, ovšem kdyby použil Alexstrasu defenzivně, tak jsem tušil, že šance, že mě zabije, už tak velký nebudou. On měl tady naštěstí pro mě jediný play, což bylo freeze no druid default do flow a doufat, že nemám v ruce žádný damage. Tady jsem chtěl tiltnout Kaldiho, nechtěl jsem BMovat, chtěl jsem zahrát oba vráty a najít top decklay lethal. Protože to je v turnajích běžnej play, pokud se mi to nepovedlo. Takže to vypadalo jako BM a zabil jsem ho keeperem, vyrovnal jsem skóre na 2-2. Napsal jsem mu to. S tím byl OK. Teď mi Marty začal psát, že dal Frottingama 72 damage v perfektní chvíli. Začal mi spamovat Facebook a všechno, že jo Marty, jestli tady seš ty krasopse. Holy shit, můžete někdo dát timeout Brambasovi. Brambasovi, já tady streamuju, ty vole, tak jestli si chceš dívat na ten stream, tak bych psát do chatu tam a vypadni odsaď, ne? Takže, rozhodující meč, vzal si proti mě, myslím, že Ben Broda, proti mému druidovi. Marty mě dal spamoval. Říkal jsem si, že ta henda je OK, ale ne ideální. Měl zombie chava, takže v tuhle chvíli mi došlo, že to není Ben Broad, ale že to je midrange paladin. Není tak běžný. Teď jsem se rozhodl pro co největší ten poplay, což je Innervate Shredder, i když jsem neměl follow-up. Ovšem, kdybych si ten Innervate nechal, tak bych follow-up stejně nenašel. Kdybych měl třeba 5 drop, tak počkám ještě jedno kolo Innervate 5 drop do 4 dropu, ale takhle jsem neměl moc na výběr. On coinul Aldora, pokud se nemýlím. Jo. Což bylo pro mě dost nepříjemný, tím dostal šílený tempo, ale naštěstí jsme si top deckli Shada, takže to bylo šťastný. Viděl jsem, že Consecration nehrozí. Hitl jsem zombie Chava. Vzhledem tomu swipeu v ruce, protože Aldor měl parádní trade. Takhle už to Aldorem asi tradovat nebude a můj swap příští to vypadá mnohem líp. Ovšem dostal jsem Sorcerer Apprentice a on hodil Hero Power. Já jsem teda přemýšlel, swipe určitě ne, ale jestli bych měl možná zahrát Keepera, jako tempo Keepera, jakož jsem si top deckl Darna se Spyranta, tak jsem se rozhodl jenom tradovat zombie Chava. Jada jsem určitě ukazovat v tomhle, v tuhle chvíli ještě nechtěl. Okej. Okay. Hodil Trusover, zaujímavé na krystal, to mi zase tak nevadilo, protože za 6 many jsem stejně nic neměl. Mal jsem, že top decknu druhýto do kola, což se nepovedlo, ale Shredder byl asi druhá nejlepší alternativa. Shada opět neukázat, nemá to smysl. Já by mi ho zabil takhle early.
přišlo trošku neštěstí, jako nebylo to nejhorší, dostal jsem mu do draft, aspoň jsem z toho měl draw, bohužel mi klínul board. Tady vzhledem mým kartám jsem se rozhodl pro co největší tempo play. Že proti midrange paladin mě outvalue ne, eventuálně nejspíš. Má karty, které mají prostě větší hodnotu než já, tudíž jsem chtěl tempo v tuhle chvíli. Bylo to pro mě nebezpečný, protože když použiješ keepera, tak nemusíš mít keepera na Tyriona, ale chtěl jsem to nejlepší trade, viděl jsem, že když tady hodí consecration, tak mi to za stolik nevadí. Za to použije 4 many a furt nepřežije keeper, silová nás byla podstatně nepříjemnější. A tady jsem se rozhodl pro velký bluff. I chci hodně vysvětlit, proč jsem to zahrál, jak jsem to zahrál. A je to z toho důvodu, že vidíte, Sylvanas mám na výběr, že jo, buď hodit třeba druid of the claw, tudíž Sylvanas neumře a nestýlne mi miniona. A k tomu hero power poslat face, nemůžu tradenout keepera a shade a nedat mu za Sylvanas nic a developnout třeba lore. Já jsem se teda rozhodl, jak teda uvidíme, po nějakým přemýšlení, asi jsem to ani nemusel pauznout, protože jsem nad tím opravdu přemýšlel. Rozhodl jsem se pro hodně zajímavý play pro vás, což je hit a lore. Je to z toho důvodu, že zaprvé mám hodně removalů, ruce mám brát a swipe, když mi něco stylne, tak si s tím pravděpodobně poradím. A druhý důvod byl samozřejmě, že už použil True Silver, tudíž jsem nečekal, že bude mít druhý True Silver v ruce, zabije mi keepera a stylne mi buď Shada nebo Lora. Že jsem věděl, že to bude aspoň 50-50. Zároveň jsem mu tímhle s tím dal najevo, hej, mám combo, takže radši začni hrát defenzivně, nebo tě zabiju. Takže on zabije Shada, pokusí se mi stealnout Lora, stealne mi keepera, paralelní zpráva pro mě. No to hodně velký risk tohle, ale vyplatilo se to. On měl Chillwind Yetiho, což mě celkem překvapilo a bohužel Aldora. Získal zpátky hodně tempa. Takže jsem se rozhodl, měl bych removovat tady, anebo počkat ještě jedno kolo. Vzhledem k tomu hodně matematiky tady prošlo, swipe dva vráty. Ale taky jsem viděl, že pokud budu teďka removovat, tak ztratím šílený tempo, takže nakonec jsem se rozhodl pro podobně riskantní play. Ještě nepoužil ani jeden consecration, tušil jsem, že má nejspíš v deku dva, ale řekl jsem si whatever, fuck it. A zahrál jsem Druid of the Claw se Shadem. Já jsem měl consecration, tak má šílený board clear. Teď už se teda dozvěděl, nebo nedozvěděl, ne vlastně kombo by ho furt by ho nezabilo o jeden damage, takže furt nevěděl, jestli mám kombo nebo ne. Takže jsem to zahrál takhle s tím, že on dostane dobrý trady tady v tom kole, ovšem já budu mít pak dobrý removal těma swipama a vrátama. Ty vráty jsem hlavně nechtěl použít za 3 damage, ale za 1 damage, abych je cyclenul a našel to kombo, který už jsem hledal hodně dlouho. On zahrál Jugglera a Belchera. Naštěstí Juggle hitl Shada, což byla šťastná zpráva. Tudíž on musel sebevražednout Keepera a je ty ho dát na jeden damage, čímž pádem můj swipe očividně už teď vypadá mnohem líp. Teď šlo o to, jak to zahrát, našel jsem Savage Roar, když už mi chyběl jenom Force of Nature. Chtěl jsem teda cyclenout ty vráty. Přemýšlel jsem, jak to udělat, aby to bylo pro mě co nejefektivnější, věděl jsem, že určitě jeden půjde na Jugglera, protože swipe ho dorazí, že jo. Jenže ne zrovna to, co jsem hledal. Teď jsem teda přemýšlel, jak nejlépe klidnout celý board. Měl jsem 8 many, takže jsem tomu mohl přehrát ještě hero power. No to jsem se druhý vrát cyclenout na Belchera, který ho pak swipenu. A tím pádem budu moc klidnout board a Zordrake trošku pozdě dorazil. Já jsem se rozhodl neklidnout board, protože Aldor furt nemá free trade na Lora, vím, že nemá consecration, takže si radši nechám Shada ve stealthu. Který reprezentuje hodně damage, viděl jsem, že jestli bude mít Tyriona, tak mám toho druhého keepera v ruce, takže to nebude problém. Jsem zjistil, že má i draky v tomhle deku.
a bohužel to byl Consecration, což bylo hodně, hodně nepříjemný. A teď přišel play. Top Deck Force of Nature trošičku pozdě. Takže jsem si spočítal 2-2 dohromady, jaká je asi šance, že má heal. Řekl jsem si, jestli máš heal, tak to je k nasrání, ale dávám ti teďka 14 damage do ksichtu a buď mě heal, nebo seš v pytli. YOLO play. Jsem taky zahrál třeba Azur Drake a Hero Power, to byl můj alternativní play. Teď už jenom True Silver a True Silver neměl a nakonec jsme teda Kaldiho bokoule porazili 3-2. Hodně, hodně, hodně těsná série. Určitě nejtěsnější, co jsem na tomhle turnaji dosud hrál. Takže jsme postoupili do semifinále. Kaldiho. A hnedka přeskočíme na semifinále, kde jsme dostali hráče jménem Brody. Brody. Zdravím Vasilev. Stejně jde nakonec Fates. Brody. Brody ho bych rád přezdíval RNG Godem. RNG Zisem. A asi se za chvíli dozvíte proč. Kde jsem se málem pozvracel. Těch her s ním. Moje úvodní henda ne zas tak špatná, největší rozhodnutí bylo, jestli zahrát Avenge nebo Noble Sacrifice. Ben Brody. A je to Gfinity Free Cup semifinále. Takže tady už byl semifinále. Na to jsem se pro Noble Sacrifice, protože ochráním mýho jugglera, teoreticky. Asi bych radši zahrál Redemption v tomhle případě. Si top deckl vrát, pokud se nemýlim. Ano. Takže feels bad man, obzvlášť, když nemám v ruce žádný follow-up. Dobal jsem Master, našel jsem True Silver, než jsem zahrál Avenge a Hero Power. RNG si zahrál Aspiranta, na kterýho jsem měl odpověď, když jsem chtěl developnout Shredder, tak 5 drop by mě asi úplně znásilnil, kdyby ho měl. Takže jsem se rozhodl zít radši True Silver a zbavit se o tý extra money. Jaren Jesus proti mě hodil Coin Innervate Ancient of War. Proti mi jedna jedinější samý zbraní. Feels bad, man. Neměl jsem v ruce jednu z mých sov, myslím, že tam hraju jednu sovu. Takže jsem vytl zbraním, protože jsem tušil, že budu dát příští kolo možná Master. A hodil je Competitive Spirit, protože jsem opravdu teďka potřeboval co nejvíc tempa na boardu, to je možný. On teda věděl, že asi budu mít Noble Sacrifice a Avenge. Competitive Spirit tady pomohl hodně, protože teďka mi dovolil clean out board, což bylo hodně fajn, pomocí Blessing of Kings. Takže ten Competitive Spirit tady byl dost důležitý. Drakea jsem musel zabít, ten spell power by byl dost nepříjemný, třeba vrát na Shredder za 4. Takže tady ještě to vypadalo, že jsem v dobrý pozici, mám solidní board, mám Boomo jako follow-up, že jo, všechno vypadá krásně, kytky jsou růžový a teda. To pasák, aha, tady je. Nicméně. Osud se brzo otočí. Vibe samozřejmě měl, tudíž žádný z mých secretů se neaktivoval.
A teďka se zbavil i Noble Sacrificeu. Hodíš druhý 28 damage za 6 kol. 28 životů za 6 kol. Takže jsem se rozhodl zahrát svýho Booma. A on teda si vzal, dal si hodně na čas tady náš RNG Jesus, takže myslím, že můžeme nějakých 5 vteřin přeskočit. A tak to ne, to bylo až příští kol, tady zahrál druhý to, jo, to vlastně ještě přijde. Tady měl jenom druhý to do kolova a Valdrod, zase už jsem byl rád, takže jsem naplnil board všim, co přežije swipe, druhý swipe. Tady si dal teda hodně na čas, takže jsme přeskočili 15 vteřin, 20 vteřin. Force of Nature. Stavíš roarem. Boom. Avenge. A Boombota. Boom do pavouka. Boom do Boombota, který zabije jeho strom, který už zautočil. A boom do druhého pavouka. Já jsem si top deckl Mysterious Challengera, což bylo parádní, a co přišlo. Přeskočíme asi 2,5 minuty tady, protože to byl strašně těžký play, swipenout mi face. A dát mi tady tohle z toho, zahrát Shada a Big Game Mantra, clear celý board, že jo. Nad tím musel hrozně dlouho přemýšlet, takže tady přeskočím rovnou tu minutu celou. Já jsem doufal, že Boombot zabije Shada, což bohužel se nestalo. Když to vypadalo, že mám ještě OK pozici, tak... Bohužel přišel top deck lore, další dvě karty. Z kterých si top deckl Innervate. Do Keepera, což mi se nenecnou Shredra. Ty nejsem jistý, co byl můj poslední secret, ale... Viděl jsem teda jedno, jedno mi pomohlo, že nemá swipe, tudíž jsem mohl tady tradovat takhle Shredrem a zbytek poslat face. Sova byl příšerný top deck. Tudíž on hodil vrát za jedničku, který si top deckl na Shredra a z toho si top deckl, pokud se nemýlím. Byl sacrifice, hit, tak ne, z toho si to netop deckl. Ale zahrál druhý Force of Nature, který měl, myslel jsem, že to byla hra až pak jiná s druidem. Když mi klídnul celý board a v tuhle chvíli jsem věděl, že mám asi po ptákách, našel jsem shield minibota, hodil jsem na board sovu. On zase přemýšlel 2 hodiny s tím, že má 2 karty, který má do 10 many, takže je strašně těžký play od něj, klidnou mi co může. Ostatně nalítl, já našel Coghammer, že jsem měl tady šanci, kdyby nenašel extra damage. Tož našel Savage Roar a prohráli jsme první hru. Takže stejně jako s Kaldim jsme prohráli s Ben Broudem proti druidovi a šli jsme do McMage. Takže úvodní henda OK, našli jsme Mechwar, Prano, Iltrona, což je solidní kombo. Mana Vein taky vůbec nešpatný, můžeme si to rozvrhnout. První kolo Mana Vein, druhý kolo Mechwar, Percoin, Anoiltron, třetí kolo Tinkertown Technician, teoreticky. To byl aspoň původní plán. Po případě teďka třetí kolo Shredder. Jo, nečekaně opět má ramp, Wildgrowth, že jsem zahrál to, co jsem původně chtěl. Jo, našel jsem druhýho Mana Verma, takže jsem se rozhodl nezahrát Anotrona, ale Mana Verma místo toho. Bylo to na hovno, protože v případě, že má vrát nebo swipe a zabije mi Mechwarpera, tak oba moje 3-dropy tím pádem zhasnou. Naštěstí měl jenom Shredra. Takže jsem přemýšlel, co tady hodit. Rozhodl jsem se nakonec pro Shredra. Čekal jsem, že mi zabije Mechwarpera a pak můžu zahrát Anotrona s pingem. Tím dorazím Shredra a tím, co mám na boardu, snad zabiju to, co vypadne ze Shredra. To byl teda aspoň původní plán. Ovšem on... OK, tak to neměl. Nechybám se, že měl druhý top dokolovat. Tohle bylo pro mě ještě dobrý. Samozřejmě ten ramp do 7 many jsem nemohl dopustit, takže jsem měl na výběr buď Unstable Portal nebo dostat Spare Part.
Doufal jsem, že dostanu jakýkoliv spare part, kromě Time Rewinderu. Absolutně jakýkoliv, nedostal jsem Time Rewinder samozřejmě. Když jsem musel zbor odstranit jednu ze svých jednotek. Rozhodl jsem se, že nejlepší bude odstranit jednoho mana Virma. A zabít samozřejmě Aspiranta, aby nemohl rampnout do 7 many, nemohl zahrát Booma, Lora nebo Vora. On tady vzal Easy Trade. Dostal Ancient Watchera, což jsem nevěděl, jestli mám kvůli tomu jásat a nebo být smutný. Takže ještě nezahrál ani jednoho Keepera. To byl celkově jeho třetí ramp v tuhle hru. Zobil mi Shredra, abych nemohl zabít Aspiranta. Předpokládal jsem, když jsem nevěděl, do čeho bych chtěl rampovat. Našel jsem Jugglera, což byl konečně nějaký dobrý drop. Takže tady jsem se rozhodl zahrát Mana Virma. Nejdřív ano, Anohtrona, kdybych náhodou dvakrát juggle na Darnassu se Spiranta, takže až nakonec jsem stable portal, z kterého jsem teda dostal dalšího Mana Virma, z čehož jsem nadšený nebyl. Řekl jsem si, že tady tradeovat Spiranta je fakt stupidní, vzhledem k tomu, že bych ho z 8 many dostal na 7 many, což mi vůbec nepomůže. Hodně jsem doufal, že mi přežije Anohtron tohle kolo kvůli Blast Mage'ovi. Což se nepoštěstilo. Že týpek měl Force of Nature, pokud se nemýlím, ano. Mě klidnou všechno až na jednoho Mana Virma. Takže tady jsem měl na výběr buď Fellreavera nebo Piloted Skygolema. Rozhodl jsem se samozřejmě pro Piloted Skygolema, za A byl to na mana curve a za B to nezabije Big Game Hunter. A co se to tu děje, reviewujeme ta turnaj. Tady jsem hrál včera. Takže měl Azur Drakea, naštěstí jenom s Zero Powerem, takže jsem si říkal OK, top deck Fireball, top deck Frostball, tam mám Lethal. Tady se to začalo sypat. Jsem se rozhodl zahrát Blast Mage, že ten taky mohl třikrát hitnout face a bylo by to Lethal. Hitnout face jenom jednou a třikrát Ancient Watchera, což nebylo zrovna ideální, dostal jsem ho na 3 životy, říkal jsem si, jak tohle asi můžu prohrát. Což jsem si asi říkat neměl. Ne, vlastně tohle ne, já jsem si spletl soupeře, sorry. Takže tady s tím jsem vyhrál s McMagem, dostal jsem Hagrid Raka, vyhrál jsem. My bad boys. Tady jsem vyrovnal na 1-1. On si proti mýmu McMagovi vzal Huntarda. Což byl asi teprve druhý Huntard, co jsem potkal na tomhle turnaji z 6 kol. Mech Warpray si samozřejmě nechám volba, je to šílený tempo a Cockmaster není vůbec špatný. Takže Cockmaster, doufal jsem, že zahraje cokoliv jiné One Drop. Zahrál Lepronouma. Takže tady samozřejmě tradeovat je sebevražda. A rozhodl jsem se jít face s tím, že mě potrestá jenom jedna karta, kterou ani všichni antři nehrajou. Což je Glyzuka, kterou teda měl. Takže mi zabil jak Mech Warpra, tak Cockmastera. Což bylo dost nepříjemný, vzhledem k tomu, že moje handa byly sudý čísla a nelichý. Mana Virma byl ovšem dobrý top deck, takže jsem se rozhodl zahrát Mana Virma s Unstable portálem. A vypadla mi dost solidní karta, Al-Akir za 5 many. To byl dost rád. Mě jsem doufal, že tohle nebude Misha, což naštěstí nebyl, byl to jenom Leok, takže to mi zas tak nevadilo. Takže samozřejmě Shredder face, tady nebylo nic moc co řešit. Tím, že mám Al-Akira příští kolo. On se rozhodl zahrát Jugglera s Coin. Nepamatuji, co to bylo, druhý animo, ne, Horse Rider. Což bohužel kombo dost nepříjemný pro mě. Že mu to umožnilo klidnout tohle i tohle. A ze Shreddera mi vypadl bohužel 2-2. Takže klidnul celý board, naštěstí jsme dostali toho Al-Akira, který nám umožnil tady dost zachránit průběh hry. Zabít Jugglera i Leoka, tím pádem Horse Rider neměl trade na boardu. Dal nějakou pomoc, aby se dostal přes Al-Akira. Že nejhorším jsem ho mohl pingnout příští kol.
Zahrál Uteba, což pro mě bylo parádní. Uteb je hodně anti-tempo play, mohl jsem hitnout face Alkyrem, trainout Horse Ridera a zahrát McWarpera, Shreddera a Cockmastera. Je šílený board, který potrestá jenom Unleash s Leokem nebo Unleash s Jugglerem. Tím, že už jedno Animal Companiona a jednoho Jugglera zahrál, takže to byla dobrá šance pro mě. On zahrál Imanu a v tuhle chvíli jsem věděl, že ten Huntard už nevyhraje. Mám na boardu 9 damage plus Frostbolt. Teď nebylo co řešit, všechno face, frostboltnout face kvůli zbrani, pingnout face, hotovo. Nevím, jestli mi jeho přestal mi hrát hudba, tak sorry, to jenom rychle zapnu. Takže on se rozmýšlel dlouho, zkusil najít Doomsayera, nenašel Doomsayera, dal koncít. Tudíž tuhle chvíli jsem vedl 2-1, pokud se nemýlím, ano. Že on mě musel porazit dvakrát. A vzal si Page. Tato hra byla zajímavá. Hodně zajímavá. Dal jsem si, že tenhle matchup pro mě není až tak špatný. Nechal jsem si teda Snowchagra s Frostboltem. Frostboltem kvůli Sorcerer Apprentice, protože opět jsem čekal nejvíc tempo Page. Nejběžnější deck. Měl jsem Mechwarp, on neměl měl One Drop Mana Virma, což bylo nepříjemný. Takže jsem se rozhodl zahrát jenom pomalýho Cockmastera. Protože kdybych coinul 2 drop, tak měl prostě Frostboltne nebo Flame Cannone a zabije. Rozhodl si to zahrát pomalu, pingu Cockmastera, tradenu. Což jsem nevěděl, jestli mám dát jako dobrou zprávu nebo ne. Moje enda byla dost pomalá, nebylo tam žádný kombo, což byl největší problém. Jsem doufal, že tady nemá odpověď, bohužel měl ten Flame Cannon. A k tomu ještě Mirror Image. Udalo dost solidní tempo, takže jsem vzal tempo jediným způsobem, jakým se to dá, což je Frostbolt, Clockwork No. A doufal jsem, že nebude mít dobrý flow. On teda jenom pingnul Clockwork No, takže jsem si říkal super, to mi pomůže. Shredder tady byl výborný, protože příští kol se mohl dát Anotron na Coin Blast Mage, pravděpodobně se dostat přes ty taunty. Zahrál pouze Azure Drakea, takže v tuhle chvíli ta hra pro mě vypadala úžasně. Takže nejdřív jsem zahrál Blast Mage, doufal jsem, že jeden z těch tauntů zabije, což se povedlo. Takže ideální by bylo, kdyby čtyřikrát trefil Drakea, ale to asi těžko. Klonul jsem Anotrona, neměl důvod proč ne. Neměl jsem žádný jiný využití pro ten coin v ruce. Takže jsem tím ochránil svoje dropy. Zahrál Sorcerer Apprentice a Frostbolt, ne, Arcane Blast, což bylo dost nepříjemný. Si vrátil do stempa, ping, trade. A druhý Mirror Image. Vzhledem k tomu, že použil už do streamu, použil Flame Cannon, použil Arcane Blast, tak jsem doufal, že nebude mít nic způsob, jak zabít Shreddera, aby mi Cockmaster dal na jeden damage, on tam bude muset toto strčit svýho Sorcerer Apprentice. Bohužel měl v ruce ještě Frostbolt, pádem tady dostal perfektní trade. Opět jsem dostal 2-2 ze Shreddera, což nebylo ideální a tady už to nevypadalo tak dobře. Ultra Elemental nebyl ještě tak příšerný, vzhledem k tomu, že jsem si top deckl Fireball. Tudíž mohl jsem cleanout tady board, což jsem teda udělal. Viděl jsem, že tady ho v žádném případě nerejsnul, takže board control byl tady jediný play. Doufal jsem, že top decknul Wooma nebo Antonidase nebo něco velkýho. A bylo to tohle kolo, co to přišlo, nebo až to další? Myslím, že až to další, takže tohle kolo jenom pingnu. Říkal jsem si ty vole, co má v hendě, že jenom pingnul. A teď uvidíte ty dank mýmy, takže se připravte. Když jste věděli, co má v ruce, tak v ruce měl přibližně něco takového. Top deck. A teď připravte svoje pokčempy.
Tohle jsem opravdu nečekal. Gadget Sun Auctioneer, Rosbolt a spol za jednu manu Icelands. Když tenhle deck byl stvořený proti Weapon Classám, především proti Warriorovi. Říkal jsem si, aha, nemám žádný removal, na něj to není dobrý, no, tak jsem jenom zahrál všechno, co jsem měl a doufal jsem, že nebudu mít další spell. Miracle, viď. V tuhle chvíli jsem začal cítit, že mi trošku teče do bot, protože měl v ruce 4 karty a žádnou. A viděl jsem, že za každý spell si vytáhne další kartu. Takže mana Wyrm do Flame Kanonu, tady ještě naštěstí pro mě trefil toho medika. Jsem si říkal díky bohu, tak mám ještě šanci, možná. Možná. Čem boys. Prošel Flamemakera. Měl Fireball, rozhodl se Fireballnout nakonec. Mechworpra. Byl s toho na tím přemýšlel. Což považuji za dobrý play, protože jenom jednoho miliona, tudíž zabiju buď Gadgetsona nebo Flamemakera. Věděl jsem, že musím zabít Gadgetsona, zahrál jsem Adeltruna. Doufal jsem, že bude mít v ruce nic. Což teda... Měl Spellsingera, z kterého jsem dostal upgrade. A začal mi týct dobou, protože jsem fakt nevěděl, co proti tomuhle decku vzít, tak jsem zkusil napsat syntetikovi, ale ten byl pryč, takže mi neodepsal nakonec. On dostal Holy Wrath a když jsem viděl hit za 7, tak mi bylo celkem jasný, co mu zrovna přišlo do ruky, takže nemělo moc smysl s jedním upgradem se pokračovat. Když Mage srovnal na 2-2, když přišlo to rozhodnutí, měli jsme na výběr Zoo, Patron, Druid, kterýho jsme ještě nehráli, Dragon Priest, Mage už jsme nemohli hrát, Rogue a Hunter, Brouda už jsme nemohli hrát. Takže jsem to zúžil, Patrona ten byl nehratelný, protože to byl deck s Frost Elementalama a Icelandsama. Takže to v žádném případě nemohlo přijít v úvahu Patron tady proti tomu decku. Já jsem si říkal Druid teoreticky, viděl jsem, že ten deck nejspíš nemá Scientisty se Secretama, neviděl jsem to tu hru ani jednu z těch karet. Tudíž Druid proti tomu nemohl být tak příšerný. Dragon Priest, to byla taky možnost. A řekl jsem si, jakmile bych tam ztratil ten pak bych prohrál. Takže jak vidíte, nakonec jsem se rozhodl vzít po hodně, hodně dlouhým přemýšlení. Zoo Warlocka. Můj starý nejsilnější deck. To vlastně deck, s který má absolutně největší tempo z mých bývajících decků. Dlouho jsem Zoo Warlocka nehrál, ale řekl jsem si, fuck it. Je to kurva můj deck, tak si ho vezmu. Měl coin, což mě dost vyděsilo. Nevěděl jsem, jestli nechat in-game bosse nebo ne. Nakonec jsem se rozhodl, že budu mulliganovat agresivně pro early game. Našel jsem Mal'Ganisa Implosion na Direwolf Alpha. Což nebylo zrovna nejlepší, takže už jsem si ho rovnou skvelčil, jak jsem viděl tu handu. Vajíčko mi tu handu zlepšilo. Get Beastku, please. Voidwalker byl dobrý, protože jsem mohl zahrát Chokla s Voidwalkerem příští kolo. A jakmile jsem viděl Mirror Damage, tak nemělo smysl hledat odpověď na Apprentice, protože jsem žádnou takovou neměl deku. Když tady jsem se rozhodl pro co největší tempo play s tím, že můžu toho Apprentice i použnout příští kolo. Hodně jsem doufal, že nemá removal na Chokla, aby měli free trade na Voidwalkera. Ale cítím, že tohle byl opravdu můj jediný play. Alternativně jsem mu zahrát Abusiva a tap, ale řekl jsem si, že tak tolik tempa proti němu ztratit nemůžu. Objel teda dva Frostbolty, pokud se nebýlim. Ne, Frostbolt a Arcane Blast, ale naštěstí neměl tu drop, takže jenom pingnu. Když to nebylo tak strašný v případě, že hitnu Implosion za dobrý počet. Juggler samozřejmě na Jugglera plus Implosion čekat nebudu, trefil jsem za 3 fairový číslo. Jsem byl spokojený.
abych se měl trošičku štěstí. Protože Flamebaker se rozhodl trefit face a vajíčko a jedno z mých chybků. Takže z toho jsem byl šťastný a když jsem se rozhodoval, jestli si nenechat Flame Impa a radši netepnout, než jsem se chtěl samozřejmě podívat, kam dopadne Juggle, což bylo na Flamebaker. Nepamatuju se, co jsem nakonec rozhodl, jsem se nakonec stepnul, protože jsem zjistil, že s touhle handou potřebuji nějakou pomoc. A viděl jsem, že nemá spely do dvou many, jinak by je zahrál minulý kolo. Bylo fajn. Jsem hodně spokojený s tím, co jsem viděl tohle kolo. Byl prostý Azur Drake, tudíž šíleně pomalý tempo pro něj. Což jsem potřeboval a tady jsem se teda rozhodl, nebo ještě ne, já rozhodl jsem se určitě pro maximální tempo play. Tak ne, nevzal jsem nakonec maximální, no rozhodl jsem se nechat impas tím, že jestli discardnu Flame Impact mi to tak nevadí, nechal jsem si Mal'Ganise, což bylo fajn. Já jsem si chtěl nechat buď toho Imgang bosse nebo Mal'Ganise, v případě bych si nenechal ani jedno, tak jsem mohl furt zahrát toho Flame Impa, že? Se by nakonec nevyplatilo, pokud se nebýli, protože kdybych zahrál Flame Impa, tak mám větší board present, protože jsem tam deck druhého Doomguarda a bylo mi jasný, že pak je tady Doomguarda zahraju. A Voidcaller další karta, trochu nepříjemný, ale měl jsem tempo, to bylo to hlavní, to chcete mít proti tempu Mageovi vlastní tempo. Přemýšlel jsem, jak možný je Flame Strike. Jestli bych měl tradeovat tím novým Doomguardem nebo tím starým, rozhodl jsem se tradenout tím starým a zachovat si toho svého nového na plných životech, což je 7, chráněný proti Fireball. Když on zahrál Frost Elementala s Frostboltem, když jsem si říkal, aha, takže si připravuje Flamestrike, ale pak jsem viděl i Icelandsu. Tu chvíli jsem si řekl, aha, takže Flamestrike se nekoná, nemáš Flamestrike v ruce, nenabejtuješ mě, sedu na tebe. Když jsem se rozmýšlel, jestli nemám radši hodit Implosion, ale ne, rozhodl jsem se pro Voidcallera s tím, že ono asi aktuát nebude chtít. A silně jsem doufal, že nemá Flamestrike, protože by mohl hitnout Frost Elementala do vajíčka, Flamestrike nebo mě celý board a zaklad si Frost Elementala. S tím, že mám Flow Up Implosion, tudíž se nemusím až tolik bát. Po Mana Overmovie jsem se trochu vyděsil, ale nakonec použil Fireball na Voidcallera. Což pro mě tak strašný nebylo, Pink a Trade. Void Terror byl parádní karta. Určitě tap první, mám 7 many. Tady jsem se teda rozmýšlel, ale určitě jsem chtěl zahrát Implosion, takže Argus nepřipadal v úvahu. Trefil jsem za 4, což nebylo zas tak úplně super. Protože jsem potřeboval místo pro Void Terrora, takže jsem musel dát jedno do Mana Virma. A sežral jsem 2, nerozhodl jsem se sežrat jenom vajíčko. Z toho důvodu, aby byl 4-5 a ne 4-4, tudíž kdyby hodil Flamestrike, musí ještě pingnout. Naštěstí zahrál Arcane Intact a v tuhle chvíli jsem viděl, že nejspíš mám vyhráno. Protože za 6 many není moc věcí, který si dokážou s tímhle boardem poradit. Takže nakonec zahrál Spellsingera, ten mi dal Flametrapu, za kterou jsem byl hodně rád, protože to byly zaručený 2 damage, věděl jsem, že mě z ruky nebursne, protože už spoustu burstů použil, když mi musí hitnout face. Pokud jsem viděl, tak žádný healy v tomhle decku nemá, ani jsem neviděl žádný unstable portal zatím. Druhý Arcane Intellect, trade do Nerubiana, díváme na boardu 5, 6, 7, 8 damage, Power Overwhelming Elite, našel jsem Power Overwhelming. A povedlo se nám postoupit do finále našim starým dobrým zůl. Jdu vyhrál s pasákem a bude stočit celou svoji HS kariéru. Takže jsme postoupili do finále Gfinity Free Cupu, kde teda odměny byly za první místo 100 liber a za druhý místo 25 liber, za všechno ostatní nic. Jsem mu poděkoval za série, měli jsme trošku
rozpravu a poslední soupeř turnaje byl Weasel, který si proti mě piknul Cancel Patrona a já jsem vzal svýho Ben Brouda na potřetí, když předtím dvakrát prohrál, do té doby jsem s ním měl na turnaj skvělý win rate 11-1, to bylo teda 11-3. Po čtvrtfinále a semifinále. Když jsem si řekl, že Ben Broudovi budu ještě věřit jednu hru. Henda celkem dost solidní. Haunted Creeper teda ne zrovna co bych chtěl vidět, ale lepší než nic. Pak můžu kojenout 4-drop do druhého 4-dropu, takže jsem si nestěžoval. Armora byl pro mě skvělá zpráva, protože to nebyl minion, který může interaktovat s mým boardem. Já jsem hrál samozřejmě víc interaktivní deck než tady pan Patron. Původně jsem samozřejmě chtěl dát Master Raid na mana curve s kovací pro Booma, ale vím, jak strašně důležitý jsou pro Patrona drawy, takže jsem se rozhodl kojnout Blessing of Kings, zabít takovou tu jednu ranou a doufat, že nemá execute. Execute neměl. Mělo něco jinýho. Na to něco jinýho byl. Jestli se dočkáme. Něco jinýho byl slam. Do druhého slamu. Do top decku Inrage. Tak jsem si říkal, jako jo, to je hodně nahovno ten Inrage, přijdu opět damage, ale když už nic jinýho, tak použil 3 karty na mýho Haunted Creeper a 4 karty na mýho Haunted Creeper a můj Blessing of Kings, takže value celkem solidní. Problém byl, že jsem přišel o tempo, že Shredder byl tady jasný, Blessing of Kings ne tak dobrý tentokrát. Měl jsem furt Avenge na hlavě. On se rozhodl zahrát Chill Block a Armor Up, myslím, jo, jenom básnil, což pro mě byla skvělá zpráva. Tady jsem se myslím rozhodl trochu pro YOLO play, nebo ne, ne, nakonec jsem zahrál Jugglera a Master, ale původně jsem plánoval dát Blessing of Kings Redemptionem. Ale tohle samozřejmě je hodně damage na boardu a nutím ho mít Vervent. A i kdyby hodil Vervent, tak pravděpodobně mi na boardu něco snad zůstane. Nějaký divný zvuky venku. Náš interaktivní a zábavný deck Patron se rozhodl udělat 2 patrony. Když jsem tušil, že má v ruce ještě jednoho patrona. Jenž jsem hodně chtěl na Shreddera, protože přežije trade, což se mi povedlo. Consecration top deck byl fajn, protože jsem stejně neměl nic moc hrát, takže jsem se rozhodl zahrát tempo Consecration s Redemptionem, jak Redemption na Jugglera, tak na Shreddera je výborný. To jsem byl rád, opět on šilně dlouho přemýšlel, nakonec se rozhodl zabít Shreddera, pokud se nemýlím. Nebo Vervent, jo, na koleta Vervent. Což mohlo být příšerný, naštěstí jsem měl ten Redemption, takže Shredder jsem ji obnovil, když už nic jinýho. A dostal jsem 3-2 tolt. To už nebylo tak vtipný. Byl Ghoul top deck. A ještě méně vtipná zpráva byl... Teď si podržte klobouky. Ovce ze Shreddera. Když jo, akolita 3 drovy a přišel jsem do celý board. Dobrý, ne? Tady dobrý Shredder mě vždycky tahá každou hru, takže jsem samozřejmě zahrál Puma, věděl jsem, že je to nebezpečný proti Warsong Patronovi, ale tušil jsem, že nic jiného rád nemůžu, takže on tahal karty, to jsem byl rád. Zahrál 2 Armor Grilly, což už jsem tak rád nebyl. Rage na Armor Grillu a druhý Battle Rage. Věděl jsem, že Armor Grill musím z boardu dostat, že to je sebevražda, je tam jí, takže jsem Blessing of Kings 0 jednoho Boombota. Druhou Armor Grillu jsem hitnul Boombotem a doufal jsem, že ji zabije, protože jsem nechtěl poškodit svýho Booma kvůli Executu. Což se mi naštěstí povedlo.
A rozhodl jsem se zahrát Jugglera s Hero Powerem nakonec, jo. Opět horší proti Warsong Patron Virvint, ale vypadalo to, že to zatím nemá, jak tahal ty karty, a kdyby to měl, tak by nemohl pak executnout Booma, tudíž pokud bych měl dost silný board, kdyby to tak zahrál. On se rozhodl zahrát Gnomishe plus Execute a Firewarex. Já jsem viděl, že 4 damage jsou lethal, což byl True Silver, můj jediný top deck, ten jsem nakonec nedostal. Dostal jsem podobně dobrou kartu, což byl Master. V tuhle chvíli on už zahrál obě Armor Grilly a oba Battery, takže v tuhle chvíli je vám jedno, jestli má Patron na boardu nějakou kartu nebo ne. Protože ji nemůže nějak zužitkovat se svýma ostatníma kartama. A viděl jsem, že i kdyby zahrál Warsonga Patrona tady, tak těch vojáků je tolik, že nebude mít dobrý clear. Když se teda nakonec stalo, měl hit, execute a Warsong Patron. Takže hit, zabil všechno. Zbyla mu jedna mana, že už nemohl dát armora. Tudíž měl jedinej out a to bylo, že ze Shredder vypadne minion, co má buď jeden nebo míň damage. Pak minion, co měl dva damage, tudíž první hru jsme vyhráli. Ten Broad dostal další vítězství. V druhý hře si proti mě pikl druida. Tady je víc pombotů než normálních plebů, to jo, pište mi tam něco. Já jsem si nechal samozřejmě jugglera, nebyl moc co řešit, chcete prostě nízký manakr, co největší tempo. Já jsem zahrál Avenge. On okamžitě coinul Aspiranta. Tohle je, tady uvidíte, jak vypadá druid RNGesus. Dívejte se. Samozřejmě Shielded Minibot s tím, že jsem čekal, že Aspirantem nehitne kvůli Noble Sacrificeu. Což jsem to přecenil, protože hitnul a zjistil, že to není Noble Sacrifice. Jestli jsem měl docela solidní trade, což byl hit, Conkhammer hit. Jsem si zachoval Shielded Minibota. Valgrout nebyl příjemný a teď to přijde, takže nejdřív Keeper, to bylo ještě v pohodě. Jsem přemýšlel, jestli tady nemám náhodou hodit True Silver, ale nakonec jsem se rozhodl, že ne. Myslím se, že vytradu oba miniony a dám Jugglera Hero Power s tím, že můžu zahrát True Silver nebo Sacrifice příští kolo. On za 5 many. Ne, rovnou tam Innervate 0. Ancient of War, ne Lore, ok, tak Lore ještě nebyl tak strašný. Takže jsem doufal, že mi tady pomůžou Juggly, potřeboval jsem dva Juggly do Lore, abych klínul celý board. Nečekaně. Juggle hitnul 3 Juggle face. Měl jsem tam jednoho vojáka. Neměl jsem na levě Noble Sacrifice, to za A, za B. Kvůli swipeu, tam asi nechci mít tolik vojáků. Když on zahrál Emperora. Tady jsem měl problém, že jsem nevěděl, jestli ho nechat žít nebo ne. A tady jsem asi udělal chybu, že jsem se rozhodl, že ho nechám žít. Problém byl, proč jsem se ho rozhodl nechat žít. No je to celkem očividný, podívejte se, co mám v ruce. Mám tam Soul, mám tam Noble Sacrifice, mám tam True Silver. Jako asi zabiju, když tady budu tradovat. Nijak, no, takže jsem vzal prostě True Silver a šel jsem všechno face. S tím mi došlo, že ho nezabiju, pokud tady nepůjdu face. On mě prostě čistě outvalue, ne? Udělal Hero Power, aktivoval Secret Avenge. Byl zlevněný od Druid of the Claw a zlevněný vrat. Takže board clear. Další discount Emperora. Když jsem udělal top deck Leo Jugglera, Sovu na taunt. Doufal jsem, že Juggle hitne Emperora. Což Juggler dal hitoval face, což tentokrát bylo furt lepší, než kdyby hitnul druhý tok do kola. Vypadalo to, že mám šanci díky tomu agresivnímu play, co jsem zahrál. Ovšem pak přišel Azur Drake. Do swipeu. Do čistýho boardu se Shredrem a viděl jsem, že tohle už nevyhraju.
Už v tuhle hru byly tři rampy, byly Wild Growth, Darnassus Aspirant a Innervate. Opět jsem vzal svého mage, který měl proti druidům výborný winrate. Jo, boom is GVG. Komentuju, no ne moc starou, tohle jsem hrál, kolik je. Mám hodinky, protože jsem si nechal upravit. Tuhle hru jsem hrál před 12 hodinama. Bylo hodně pozdě. Je samozřejmě Cockmaster, může tradeovat s Darnassus se Spirantem. Takže druid. Nečekaně má Darnassus se Spiranta. Což mě s jeho rampama moc nepřekvapilo. Takže Snowchugger trade. To byl celkem už pátý ramp za ty dvě hry. Innervate do Druid of the Claw. Já jsem si říkal, aha, super. Já jsem tady neměl moc na výběr, zahrál jsem jenom Tickertel Technician a Pass. On pak teda zahrál svůj šestý ramp za dvě hry, což byl Wild Growth. Byl s Bearman. Čas jsem Frostbolt, takže tady jsem měl trošku složitý rozhodování. Musím coinout Fellreavera, dát dva Aneutrony, dát Aneutrona Frostbolt na druhý top do Clova. Strašně moc možností, nakonec jsem se rozhodl, že jsem dost pozadu, on má 6 many teďka příští kolo. Takže jsem se rozhodl coinout Fellreavera tady a doufat, že nemá BGH. Což naštěstí neměl, měl Azur Drakea. Já našel Blast Mage. Já jsem si, že asi 4x Drakea nehitnu, takže jsem se rozhodl tady ochránit co nejlíp svého Fellreavera s tím, že hodím Blast Mage příští kolo. Takže pušnu nějaký damage. On bohužel si to vdekl doktora Booma. Bylo dost nepříjemný. A tady jsem teda, tohle bylo trošku víc o přemýšlení. Fellreaver musel jít face, protože nemám v ruce žádnej burn, takže to nebylo nic moc na čem přemýšlet. Hitnul jsem Aneutronem Wimbota, ten šel face, což bylo fajn. Blast Mage se rozhodl zabít draka, což bylo taky úžasný. A tušil jsem, že bych měl zabít i toho druhého Bumblebota, aby se s ním nemohl dělat co chce, ten jeden damage byl irrelevantní. A byla tady pouze jediná karta, která mě posere. Vzhledem tomu, že Bumblebot zabil jednoho z mých Aneutronů, tak se za chvíli uvidím, jaká karta to byla. Za druhý místo 25 liber a za první místo 100 liber Jewel X a tohle finále.
že mám problém, že samozřejmě tep, tohle byl docela dobrý draw, s tím teda, že potřebuji juggernaut Shreddera. Jinak mám celkem problém, což nakonec se mi naštěstí povedlo. Vypadla mu 3-2, což nebylo tak strašný. Opět jsem si říkal, asi mě tady potrestá jedna jediná karta. V tomhle případě Force of Nature, kterou měl taky. A tady jsem teda tušil, že moje turnajový naděje asi končí. Implosion byl dobrý. Gormok jsem si říkal OK, ale budu muset trefit hodně dobrý Implosion, což se mi teda povedlo, 4. Doufal jsem, že nemá swipe. Což neměl, ale měl druhý Ancient of War a moje Sova furt nikde v nedohlednu. Dr. Boom byl dobrý top deck. Jsem se teda rozhodl nakonec zahrát místo Gormoka. Tradenul jsem 3 impy, vzhledem, že swipe je dost rána možnost, tak jsem potřeboval, aby se přes toho voda dostal aspoň boom. Netapoval jsem v tomhle případě, protože už jsem se začínal bát o své životy, věděl jsem, že jsem dost pravděpodobně mrtvej, zabil by mě jeden jediný Savage Roar tady. Když on se rozhodne naplnit board s hračkama Lead Face. Tady jsem měl teda hodně málo autů. Takže jsem si trošku spočítal 2 a 2 dohromady. A rozhodl jsem se zahrál pro sebe svůj nejlepší play. Což byl Gormok na Shreddera. Trade Boom. Doufat, že Boombot zabije jedno z těch druhých minionů. Povedlo se zabít Shada a potřeboval by druhý Boombot zabil tohle, což se taky povedlo. Přišel jsem hodně, jestli tepnout nebo ne, rozhodl jsem se, že ne. Jížel na 7 životech proti druidovi, Azur Drake. A naštěstí pouze Hero Power k tomu. Hidnul Voidwalker, takže jsem čekal, že mám v ruce nějaký source 2 damageů, možná Force of Nature. A tady přišel asi můj nejtěžší play, věděl jsem, že tady musím tepnout, protože jsem věděl, musím vyhrát ve 2 kolech, takže jak to udělám. Ať jsem spočítal hodně možností, hodně karet, co měl, co jsem se rozhodl nehrát kolem, bylo nehrát kolem druhýho Force of Nature. Když jsem se rozhodl pušnout co nejvíc damage a doufat, že nebude mít odpověď na mýho Void Terrora. Tímhle pádem jsem byl i mrtvej na swipe. Takže swipe, Force of Nature byly lethal, druhý tom dokolo byl lethal. Šíleně moc karet bylo lethal. Ale věděl jsem, mohl jsem to zahrát tak, že zachovám svůj taunt, ale pak bych ho nezabil ve 2 kolech. Což by byla prakticky prohra. Takže jsem šel full YOLO tady, 15-7 Void Terror. A po hře až roupu on se rozhodl zahrát Lorda, pokusit se najít BGH. Wild Growth, to už jsem věděl, že vyhraju, protože oba Nervate už použil a naštěstí se mi teda tohle RNGZ se za druida povedlo porazit. Nevím přesně, jak jsem tuhle hru vyhrál, protože ten jeho mana krv byl nechutný, ale vyhráli jsme. Že skóre 2-2 a došlo na 5. finálový zápas. Kde já teda musel hrát si Jozu a on si mohl vybrat, co chce. A vybral si Mage. Tu nikdo nic nepíše. Jsou všichni líní. Jsem si samozřejmě rozhodl nechat vajíčko. Argus Power Overwhelming, říkal jsem si OK, to je hratelný, jakž tak. Snad to bude nějaký 2 drop nebo 1 drop. Lyman top deck, paráda. A tohle byla hra teda, která byla hodně sporná, protože bylo hodně způsobů, jak to tady zahrá. Například teď jsem měl na výběr mezi vajíčkem a jugglerem, ale rozhodl jsem se samozřejmě pro vajíčko, protože příští kolo můžu zahrát Power Overwhelming na vajíčku a jugglera k tomu. Takže tady nebylo na čem moc přemýšlet. Rozhodl frostboltnout mimo Flamimpa. Tady bylo rozhodnutí číslo 1. A to jestli nemám radši zahrát Power Overwhelming místo Voidwalkera. Začínal jsem mít takový tušení, že nehraju proti klasickému Mageovi.
Nicméně, že hrajou proti Freeze Mage, jo? Což v tuhle chvíli jsem si určil, že to Freeze Mage bude, takže tady samozřejmě Argus, přenešel jsem kam ho hodit, rozhodl jsem se na vajíčko, aby moje vajíčko bylo bojeschopný. V tuhle chvíli jsem měl ve výborné pozici, on teda po hodně dlouhém přemýšlení se rozhodl zahrát Frostnova Coin Doomsayer, i když mám vajíčko na boardu. Jsem se pokusil najít Sovu, věděl jsem, že tady můžu dát Implosion, ale že mi moc nepomůže, takže... Bohužel jsem nenašel Sovu, takže jsem přišel celý board kromě Nerubiana. Zahral Akolitu a Frostbolt. Pro mě bylo dost nepříjemný a tady přišlo jedno z těch velkých rozhodnutí a to bylo... Zahrát Uze s Voidcallerem, zahrát Uze s Implosionem, anebo tepnout a zahrát Voidcallera, nebo tepnout a zahrát Implosion. Bál jsem se, že Implosion hitne za dva, takže jsem se rozhodl tepnout a pokusit se najít démona pro Voidcallera, kdyby se rozhodl zabít tohle kolo. Tím jsem mu dal dva drovy do Akolity. A klid na Nerubiana. Zahrál druhého Akolitu. Takže tady jsem se rozhodl, že už ty 3 damage pušnou do faceu musím, s tím, že jsem dostal Jugglera, tak tenhle play byl hodně jednoduchý a to je Juggler Implosion, naštěstí jsem trefil za 3, dal jsem 3 Juggly face. On měl Frostnope a teď bohužel tady, to je opravdu, kdyby měl Flamestrike, vypadne Doomguard a zabije ho buď top deck Doomguard nebo Power Overwhelming, kdyby měl Blizzard, tak ho nezabije nic, měl Blizzard, neměl Flamestrike. Já jsem si top deckl Sovu do Power Overwhelmingu. Kdyby tady měl Flamestrike, tak jsem vyhrál tohle kolo. Bohužel neměl Flamestrike a měl pouze Blizzard, takže hra pokračovala. Hra pokračovala s tím, že po dlouhém rozhodování zahrál druhou Frostnovu. Se Secretem a Mad Scientistem. Tady bylo další složitý rozhodnutí a to bylo, že jestli je tohle Ice Block, tak ho můžu popnout tohle kolo. Můžu silencenout svýho Uze, zahrát dvakrát Power Overwhelming na Uze, zahrát Doomguarda a popnout ho na dvou životech. Pokud je to Ice Bariéra, tak dostanu dost přes držku. Že ho nepopnu a celý můj board bude, celý můj burn a všechno bude v prdeli. Takže jsem se po hodně dlouhém rozmýšlení rozhodl silencenout scientistu, aby nenašel další secret. A zahrát Arguse. A teď bohužel přišel play. Fireball. Fireball face. Teď už jsem tušil, že buď má v ruce Bleetle, což je Pyroblast, a nebo Frostbolt Icelands, popřípadě Icelands, a nebo má v ruce druhý Iceblock, tudíž má ještě dva drovy na to, aby našel Lito. Takže jsem se rozhodl tepnout na 7 životech a pokusit se najít Mal'Ganise, což bohužel nevyšlo. Já jsem se, teď už jsem měl jediný play a to bylo jak ho co nejlépe popnout. Teď jsem se zahrát Doomguarda, myslím nakonec, s vajíčkem. Abych si vydržel co nejlepší board presence proti Wave Clearu. Jo, Pyroblast. Prohráli jsme ve finále. Feels bad, man.